Omega-3 jsou klíčové pro naše tělo, protože podporují srdce, mozek a zrak. Ale která varianta je pro vás ta pravá? Rozdíl je především v množství hlavních mastných kyselin s názvem EPA a DHA. Přesně tyto kyseliny jsou pro nás klíčové a mají na svědomí naši výživu v těle. Omega-3 standardní verzi najdete 350 mg EPA a DHA. Je to skvělá volba pro každodenní prevenci a pro ty, kteří chtějí základní podporu zdraví za dostupnou cenu. Oproti tomu je novinka Omega-3 TG Premium, která má až 2x více EPA a DHA, a to v přirozené formě, takže má lepší vstřebatelnost. Ideální pro sportovce, studenty, těhotné ženy nebo lidi ve stresu. Ať už zvolíte standardní Omega-3 pro základní podporu a prevenci nebo premium verzi pro aktivní studenty či sportující, obě přinášejí čisté Omega-3 pro vaše zdraví. Omega-3 i Omega-3 TG Premium zakoupíte na e-shopech Kompavy.